dum, hi dum, diddly dum, hi dum, hi dum, diddly dum, hi dum, hi dum. Začali říkat Titanic. Teďka přichází okamžik, kde si myslím, že by bylo možná dobré tuhle partu představit. Já si myslím, že začneme se od toho většího souboru, který tady je. Já jsem vždycky říkal kapela a oni mě opravili, že se jednalo cymbálovou muziku. Takže dámy a pánové, cymbálová muzika Rozmarín. Primář Jan Mudrák. Druhé housle Štěpán Mudrák. První housle dáma v tomto seskupení on je náhledický na basovou kytru, prostě basa Ondra. A poslední člen, kontráž, Jakub Šustr. A tohle ta parta se jmenuje Strik 69. Vící nástroje, Romeo Holenka. Basová kytra, taky naše nová posila. Své nástroje a Michal Řezníček. Kytara zpěv Martin Jiláš. Na mě říkají Jirka, ahoj. Tak a teď je to na vás, jo? Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom. Zaberte trošku. I don't tiddly dum. I don't tiddly dum. Čo to lepší? I don't tiddly dum. I don't tiddly dum. I don't tiddly dum. I don't tiddly dum. I don't